Vidíte auto nebo jenom? Ale neuhná, ani omějeme ten. Ale to pravý přední mu nehrabe. Má suchý kola, ne? No právě, ten má suchý kola. Já byl. Mokrej má. Pohodě, pohodě. Se tady s tím srdcají, viď? Čím jim, tím připomněl. Jo. Tak to byl asi jo, jestli máš těžkou kastli, tak spůjdeš na záda. Tam nebyl ten nárazník, co je bylo. Jo, to je možný. Kámoš ten má... Teď se modlíš, já to nevím. Ale už je ticho. No, můžem? Aby to nebyla moje, kam si plivu. Maty, nezamazej. Špica. To je až nuda, viď? To si myslím, že to je ještě... Odkrokoval jsi to kolik let, jo? Jsi víš taky koulet? Já, ne. Proč se ti smějou? Ono to je hned, jo. To
pohoda. Je to loukánek dne. Loukánek, tak už mám přezdívku. Konečně to vzal někdo po mně. Někomu tady učí. Evidentně jí to baví. Evidentně jí to baví. Pak neměli mladý, jo. Peťka, kdo má nejnižší auto? Kdo má malinký autíčka. Slavu bráno. Jo, proto tam je ta vysoká antena, abys viděl, kde ho máš potom. To jo? To je tlumič. Krásně čistá voda. Ví? A pak, že jsou zácpy jenom na D1. Se ti nebude jde vdělat postoj. Teď mě zhodí dolů. Tak to ne.